Dá si někdo kakao? Nebo do toho nalejeme slivovičku či hruškovičku? Co ty, Péťo? Kdyby náhodou měl někdo dojem optický klam, tak vám ho pěkně zničím. Tohle to je administrativní budova ředitelství ve Varně. Tady je to archeologické centrum, muzeum. Ale tam se platí víc peněz a na to jsme se vyjebali. Toto je pořád to archeologické muzeum ve Varně, akorát, že je to z jiné strany, myslím, že z třetí strany. Teď ještě mám na ukázku. Tam týpek likviduje, vole, věci, jo. No to je z druhé strany prostě, jo. Že tady je ještě, když se sejde dolů, tak já nevím, jestli to můžu říct nádvoří, nebo tak něco. Tady je takový obrázek. To muselo dát hodně práce, než tohle to udělali. Chápu, že já chápu, plno z vás tohle to asi moc zajímat nebude. Já to chápu, že vás to moc prostě nenatchne, ale vždycky to musím nějakým způsobem okomentovat. Víte, jak já to myslím. Chápu, že to bude mít málo views. Není to žádná sranda. Protože moje videa už se změnila. Já to říkám furt, moje tvorba se změnila na takový víc poznávací a tak, jo. Než na nějaký píčoviny challenge a takový ty blbosti. To už mě prostě nebaví. Takže už mě musíte brát tak, jak... Takovýho, jaký jsem. Ta moje doba už dávno skončila. No. Takže budu chápat, když tam bude málo views. Tady mám ještě... Takový stánky, nebo co to je, zač to je, oni, to je na mečování a tak dále. Ne mečování šulinama, ale mečování mečama. Tímhle tím jsme přijeli, toto je odpočívadlo, takový, jo, to je kus od Varny, a i krásně zarovnaný plot tady, fakt nádherně, fakt toto se mně líbí. To je pěkný. A tady právě. Koukněte na to panorama. Vám to musím mají takhle přiblížit, to jako, jinak to nejde. S tím malým sluníčkem. Je to úplná paráda tohleto. Co k tomu jinýho dodat? Že vám to pokusím vzít z jinýho panoramatu. Více nevím, jak to tam bude vypadat na piču. Ale za pokus to prostě stojí. Lidi, oni tam nepíte, že to vypadá piču. Podle aktualizovaných informací by tohleto... Co vidíte, by mělo být sluneční pobřeží. Právě jsem slezl tyhle schody, abych doplnil videosekvenci slunečního pobřeží,
To je fakt pěkný, ale. Jo. Bych doplnil sekvenci, kterou potřebuju pro vás. Toho pobřeží. Tady mají totiž taky restauraci. Bože, já si myslím, že z toho, co já natáčím, tak klidně si můžete udělat normálně cestu. Když nahodou senka pojedete někdy, tak si můžete klidně ty moje části normálně pustit. A já mám takový dojem, že to je prostě videonávod, abyste se nestratili. Já to tak beru už, prakticky. A plus ty schody ještě. Je pěkný altánek. No. Tak já jdu do schodu. Takže se to kvůli vám vyjít velmi rychle, snad zakopnu. To by se vám líbilo, že jo? Veš, už to prostě není. Pak je tady tohleto. A se ještě podíváme jedno na to takzvaně sluneční pobřeží, to je. A jako i příjemně zatažený. Opět říkám, chápu ty z vás, co vás to zajímat nebude a nepustíte si to video, ale některý z vás to třeba může zajímat. Velmi rádi se na to podíváte, jo. Ale chápu, že to pro plno lidí nebude zajímavý. Já to respektuju, který máme střešní technologii. Klimatizace. Satelit a tohleto to ohřívá vodu, kdyby náhodou. Ještě vám to takhle můžu dát zblízka. Chápu, že ty videosekvence jsou strašně dlouhý, ale chápejte, že to se nedá natočit. Nakrátko, to fakt nejde. Abych to tam měl ještě takhle, opět omluvte klepání kamery, nebudu tady vytahovat stativ, to pro mě nemá absolutně žádný smysl vytahovat tady stativ a doufám, že tohleto je rozloučení s Varnou, protože už tak do té složky Varna toho mám tolik, že já si myslím, že jenom Varna bude mít cca půl hodiny, pláž, hodinu, až hodinu a půl, jako nechci vidět to stříhání, já to fakt nechci vidět. A uvidíme se při další sekvenci.